Tak já vám děkuju, že jste dneska přišli na besedu s tématem regulace internetu. Ten úvodní příspěvek přednesu já. Kdo mě neznáte, moje jméno je Karel Zvára, jsem předsedou Pražského krajského sdružení svobodných. Povoláním jsem podnikatel, takže volka pro všechno. Tak. A samozřejmě, jak se říká, dělám do IT, a to zhruba od 3 let. Začínal jsem na takovým tom sálovým počítači, ADT něco, na Matfizu, a psal jsem si tam jako 3 leté textíky, které se potom vygenerovaly na jednou pásku. Tak. Takže téma je regulace internetu, bohužel nemají tady šéfa, a protože není šéf, tak není uvalač od projektoru, a když není uvalač od projektoru, tak není ani kabel. Takže prezentaci budete mít k dispozici ex post. Já jsem ten dnešní příspěvek rozdělil do čtyř bloků. První blok bude trošku historický, jsou to východiska současného internetu. Je mi jasný, že někteří z vás, tady vidím ajťáky, pro tyto nebude nic novýho, ale myslím si, že pro pochopení současného stavu a těch hrozeb, který pro svobodu na internetu existují, tak je důležité pochopit, jak internet vznikl a proč. Takže to je první blok. Druhý blok bude stav současné regulace v České republice, to znamená zákony, které se týkají komunikací a obsahu a vůbec práva domény CZ. Další blok bude o pokusech o další regulaci. Mimochodem, je tady někdo z nějaký jiný politický strany? Není. Já jsem viděl na Facebooku, že tam byl napsaný Mikuláš Ferjenčík, místopředseda Pirátů. Tak kdyby náhodou přišel, tak by mohla být ještě zajímavá diskuze. Takže ten další blok je o pokusech o další regulaci, jestli si vzpomínáte na návrh novely poslance Farského, potom jsou to ty nové právní normy, tedy mezinárodní smlouvy ACTA a americký zákon SOPA. No a na závěr možnosti obrany, to znamená kudy dál a co vlastně k tomu všemu říká program svobodných. Tak já začnu tedy tou historií. Pro ty z vás, kdo to nevidí, tak internet jako spousta dalších zajímavých věcí vzniknul v armádě. Vzniknul v americké armádě, datuje se vlastně začátek vývoje internetu do 50. let. Vzniknul v DARPě, což je Defense Advanced Research Projects Agency, tedy agentura pro pokročilé obranné projekty. Říká se, že tvorba internetu byla reakcí na ruský Sputnik. Prostě když Rusové umějí posílat signály kamkoliv na světě, že jo, Sputnik lítal okolo zeměkoule, všude to pípalo, všichni z toho byli vyděšený, tak Američani musí mít výbornou komunikační strukturu. A cílem tedy toho projektu bylo zlepšení armádní komunikace. Vzniknul tak ARPANET a postupně se slučováním různých sítí, tedy UCP, Usenetu a tak dál, vznikal armádní internet. Ten byl nejdřív součástí jenom americké armády, ovšem postupně se propojoval i s nearmádními institucemi. No proč? Protože armáda používá informace, které vznikají nebo které jsou dostupné jinde. Většinou jaksi ve vědeckých institucích, jako třeba byl NORSAT, což je norské středisko pro seismický výzkum, nebo prostě pro seismologii. Takže docházelo vlastně k propojování dalších organizací do internetu. Do roku 95, vlastně od roku 90 do roku 95, armáda přestala být výhradním uživatelem internetu a začaly se hojně připojovat akademická pracoviště na celém světě. U nás, pokud si dobře vzpomínám, tak prvním takovým pracovištěm byla Vysoká škola chemicko-technologická. Proč se to tak dobře pamatuje, to vám řeknu za chvíli. No a v roku 1995 byl internet uvolněn pro volné využití. To znamená, opravdu vzniknul v Americe, vlastně jako vládní projekt.
Na zbytku toho slajdu, to je teďka trošku možná chyba, že ho nemůžu promítnout, je seznam zkratek organizací, které jsou dneska zapojené do fungování internetu jako celku. Já je přece jenom tak jako v rychlosti proberu jaksi tou základní organizací, která se stará o fungování internetu, je ICANN, nebo Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, což je nevládní organizace, je to taková neziskovka založená podle kalifornského práva, která má smlouvu s americkou vládou o tom, že bude se starat o internet, že bude přidělovat rozsahy adres a různý další čísla, jaký čísla to si řekneme za chvíli, ale že taky nějakým způsobem bude fungovat, že bude fungovat demokraticky a pluralitně a tak, že to je vlastně taková politická entita. Takže to je ICANN. Součástí ICANNu je IANA, což je Internet Assigned Numbers Authority, součástí ICANNu je od roku 1998, za chvíli zase řeknu proč. Pochopení toho zbytku je důležité ještě vědět, že existují regionální registry internetu, nebo takzvané RIRS, v Evropě je to RIPE, RIPE NCC, Network Control Center. To jsou takové odnože té centrály, toho centrálního, té centrální organizace, které vlastně přidělují ty jednotlivé jaksi, adresy a čísla v rámci regionů, obvykle kontinentů. No a potom další dvě zkratky, které je potřeba znát, je TLD, to je top level doména. Znáte jistě doménu CZ, doménu COM a další, a EU. A další zkratkou, kterou potřebujete znát, je ISP, neboli ISP, Internet Service Provider, to je firma, která poskytuje někomu dalšímu připojení k internetu. Tak, abychom se mohli bavit dál, tak je potřeba mít nějaký základ o základní ponětí o fungování internetu. Na internetu, jako v každé jiné síti, je jaksi nejdůležitější součástí nějaké adresování, podobně jako v běžném životě, aby vám došel dopis, tak musíte udat nějakou adresu, která je jednoznačná, aby vás našel pošťák z vaší pošty, aby dopis doputoval předtím na tu vaši poštu. I na internetu každý počítač má svoji adresu, která je jaksi z pohledu sítě jedinečná. Ona nemusí být ve skutečnosti jedinečná, ale to jsou takové drobné technikálie. Nebudu to rozšiřovat na verze toho těch IP adres. A dalším důležitým číslem je číslo autonomního systému. Jde o to, že internet je síť, která je decentralizovaná do určité míry. Jinými slovy, ta síť se stává z velkých organizací, které ten internet tvoří a které se mezi sebou nějakým způsobem propojují. A propojují se spolu na základě obvykle dvoustranných dohod. To znamená, dvě organizace, tady Cracksnet a Bezosty, mezi sebou uzavřou smlouvu, pronajmou si od někoho kabel, jo? A prostě dohodnou se, my budeme komunikovat, a když prostě počítač od jedné organizace bude potřeba komunikovat s počítačem od druhé organizace, tak to bude potom našem kabelu. Jenomže tyhle organizace mají nějaké svoje adresy, adresní rozsahy, a kdyby se v rámci celého světa, kde takových organizací je strašně moc, jsou jich desetitisíce, tak kdyby se měly udržovat seznamy toho, kdo s kým jak je propojený, tak by to vyžadovalo nějakou extrémně náročnou centrální autoritu, která by zároveň vládla internetem jako celkem. Proto důležitou součástí sítě je způsob, jakým ta síť interně komunikuje. V té technologii nebo tomu komunikování se říká směrování neboli routing a jde o to, aby informační balíček, který prostě dnes jednou počítače, dosáhl svého cíle. To směrování může být v nejjednodušším případě statické, to je v případech, obvykle v případech počítačů koncových uživatelů. Ten počítač má ve své směrovací tabulce v zásadě napsáno, že lokální síť má takový adresní rozsah, prostě co jde pro počítače vedle na stejném kabelu, tak prostě pošli rovnou do éteru, všichni to uslyšejí a ten, pro koho to je, tak ten si ten balíček vyzvedne. A všechno ostatní komunikaci směřují někam, na nějaký router, což je většinou váš modem doma, který to prostě pošle dál. Tak. Ovšem to není jediný způsob, jak nastavit to směrování. Jsou další protokoly, já to teda nechci brát post technicky, ale technický úvod je potřeba.
jsou protokoly, dva jsou, se jmenují RIP a OSPF, což jsou poměrně jednoduché protokoly, které umožňují v menších sítích, no, sítích, které nemají extrémně velký rozsah, najít vhodnou cestu. Zrovna OSPF je zkrátka za Open Short Pass First. Prostě najde nejkratší cestu a tou cestou ten balíček projde. Protože samozřejmě v rámci té sítě existuje mnoho různých cest, jak se dostat z jednoho místa někam jinam. Ovšem, ani tyto protokoly nejsou dostatečné pro to, aby směrovaly provoz v rámci celého internetu. Celý internet stojí a padá s protokolem, který se jmenuje BGP. Většina ani neslyšela, protože se s tím nesetkají, jo? Nepotřebují ho. A ten protokol, ta zkratka BGP je za Border Gateway Protocol. Není to směrovací protokol, ale je to protokol pro vyhledání trasy. Funguje to tak, že směrovače, tedy počítače, které směrují provoz u jednotlivých velkých organizací, které jsou identifikovány tím číslem autonomního systému, tak mají nastavené, se kterými jinými autonomními systémy mají nějakou dohodu, tedy se kterými umějí nějak přímo komunikovat. A ty směrovače jsou vlastně propojené nějakým spojením, které si kontroluje, že ta komunikace, že ten link, že ten kabel prostě pořád funguje. A ten protokol BGP v zásadě zajišťuje to, že pomocí komunikace tady těch směrovačů najde cestu, která je nějakým způsobem povolená a příhodná. Jinými slovy, pokud nějaká trasa přestane fungovat, tak ten protokol BGP objeví, a ne okamžitě, obvykle v řádu zhruba minut, objeví, že ta trasa není funkční a najde nějakou trasu jinou. V případě, že jste připojeni k internetu a pracujete s Facebookem, občas se vám třeba stane, že vám ten Facebook najednou na chvíli nejde vám 3 minuty, nejde vám 5 minut. Tak to je proto, že někde vypadlo nějaké spojení a teď vám to nejde kvůli tomu, že právě ten protokol BGP hledá novou cestu a vlastně tu informaci rozšiřuje dál po té síti. Nepříjemný na protokolu BGP je to, že ti jednotliví velcí hráči na internetu, ty velké organizace, to znamená většinou poskytovatelé připojení plus nějaký NASA, americká armáda, velké univerzity a podobně, takže si vlastně tímto nějakým způsobem a priori důvěřují. Protože závisí na protokolu, který, jaksi jehož výsledek jehož práce je předurčen konfigurací u ostatních. Takže pokud někdo ten jeho směrovač nesprávně nakonfiguruje, třeba řekne, ode mě je možné komunikovat tamhle a můžou to všichni, nejenom ode mě, tak se může stát, že prostě pár dalších poskytovatelů, tak těch směrovače, přijdou na tuhletu výhodnější cestu a nastaví si, ale ona ve skutečnosti nefunguje. Jo, ten router říká, ano, mně to funguje, ale ona ve skutečnosti nefunguje. Tímto způsobem občas dochází k velkým výpadkům internetu ve světě. Jinými slovy, ne vždycky je to o tom, že někde překopnou kabel podmořský, ale stane se, že třeba uzbinka pospíchala v Telekomu, někdo špatně nakonfiguruje router, to se stalo tuším asi před 4 roky a nefungovala kvůli tomu nějakou chvíli skoro celá východní Evropa na internetu. Jo? Tak, to je první neuralgický bod internetu, směrování a hlavně to směrování ve velkém, to znamená protokol BGP. Druhý neuralgický bod internetu je dvojí adresování. Jak jsem říkal, každý počítač v internetu má z pohledu sítě jedinečnou IP adresu. Ta IP adresa to je nějaké zjednodušené číslo. IP adresa verze 4 jsou 4 čísla oddělená tečkou, IP adresa verze 6 je mnohem delší a píše se v 16-kové soustavě, ale to není důležité. To je ovšem jenom jeden způsob, jak zapsat adresu počítače. Tahle ta adresa má tu výhodu, že je směrovatelná. To znamená, že když chcete poslat nějaký datový balíček někam jinam a adresujete to touto adresou, tak ta síť ví, kudy to poslat. Pokud se chcete podívat třeba na Seznam, nebo na Google, nebo na stránky svobodných, tak používáte adresu v doménovém formátu. To znamená ve formátu, který je lidsky čitelný a který souvisí se systémem DNS. DNS znamená Domain Name System. A na to, abyste mohli načíst tu stránku svobodných, tak váš počítač musí provést překlad.
To znamená, on vezme tu adresu www.svobodni.cz a zeptá se toho nameserveru, který máte nastavený, jako ten, který vám provádí tu překladovou službu, tak se ho zeptá, a který pak počítač má adresu www.svobodni.cz. A ten to dohledá a vrátí mu odpověď. A naopak, jo, umí to fungovat i naopak, že dáte IP adresu a on vám to řekne, co je na tom, jaký primární název má ten počítač. Samozřejmě platí, že pro mnoho těch názvů může sloužit jako server jeden počítač. Prostě můžete mít jeden stroj, kde je, já nevím, 300 prezentací na 300 různých adresách, to znamená všech těch 300 adres, překládá stejnou adresu a na všechny ty dotazy odpovídá jeden počítač. Proč je to neuralgický bod? No, je to jednoduché. Je to v zásadě v tom, že ten systém DNS funguje hierarchicky. Funguje na tzv. Zónách. Je takzvaná root zóna, která představuje celou síť, ve které jsou nastavené delegace. Je tam nastavené, že například doménu CZ překládá server, který je tady někde na CZ nicou v České republice, že doménu mil překládá tamhle ministerstvo obrany, že doménu com překládá nějaký server někde jinde a podobně. Nebo že si překládají ty root servery. A to je prostě součástí root zóny. V zóně CZ, když si zaregistrujete, prostě nezaregistrujete už, ale svobodní si zaregistrovali svobodní CZ, tak tím, že si zaregistrovali svobodní CZ, tak v zásadě se domluvili s organizací CZ, která je registrátorem tady u nás, že do záznamu té domény CZ přibude další záznam, kde bude napsáno svobodní a tam bude napsáno, že informace o té doméně jsou k dispozici na nějaké adrese, na nějakém serveru. Jo? A tak to může jít dál a dál a dál. Co se stane, když se, já nevím, nějaký technik chce zemnicu pomátne, jo? A když rozbije, a když rozbije tu českou doménu, co se stane? Stane se to, že v první chvíli všechno bude fungovat, protože aspoň těm uživatelům, kteří běžně ten internet používají, protože ty DNS servery si nějakou dobu pamatují ty záznamy, jakou dobu a tak dále, to se dá nastavit, nemá cenu vás tím nějak zatěžovat. Ale během relativně krátké doby, obvykle zhruba 24 hodin, to ty DNS servery zapomenou a budou se dotazovat a najednou nebudou vědět, koho se dotazovat na tu doménu CZ. Jo, nebo na tu doménu svobodní.cz. Když CZ ti vyřadí svobodní.cz ze svého registru, tak ta doména nebude existovat. Když někdo bude vědět, a bude to technik, že my máme server hostovaný na .NET hostingu, tak svým počítačem může říct, www.svobodní.cz je právě tam, já to vím, a najednou to bude fungovat. Jo? Takže internet se dá rozbít směrováním, a internet se dá rozbít pro normální uživatele, ale ne pro všechny, se dá rozbít rozbitím systému DNS. To je důležitý vědět. Historicky, jak ten internet, hlavně ta jeho jaksi komerční varianta vznikala, tak se ukázalo, že centralizace vlivu je poměrně nebezpečná. Já uvedu dva příklady, kdy centralizace vlivu měla dalekosáhlý důsledky. První příklad je z roku 1998, kdy Jon Postel, to jméno vám asi nic neříká, ale ajťáku možná říkat bude, to je prostě otec internetu technologický, ten napsal nejmístěch protokolů a tak. Tak ten byl ředitelem té organizace AJANA, která tehdy byla samostatná. To byla organizace, která přidělovala IP adresy a podobně. V Americe tehdy běžely všechny root name servery, to znamená všechny hlavní servery, které poskytovaly překlad adres a na který se odkazovaly všechny ostatní na světě. A Jon Postel z nějakého důvodu, asi že chtěl udělat bezpečnostní test, nevím, vždycky jsou o tom jenom dohady, tak požádal 8 z 12 poskytovatelů, aby změnili tu jejich delegaci. Aby prostě změnili nastavení toho root name serveru, že si budou brát tu zónu odinut. A oni mu všichni vyhověli, protože to byl pan guru. Ale... Krátký? Pojď to na židli asi, no. Jasně, na židli notebook, jo? A tak to nemá cenu, já už to zvládnu, tak jo. Děkuju. Tak,
A oni mu vyhověli, protože to byl prostě pan guru, to byl hlavní technik přes internet, to byl člověk, který vždycky volal, když bylo potřeba něco udělat a vždycky to bylo v pořádku, že jo. A najednou udělal něco, co vlastně udělat neměl, na čem nebyl s nikým domluvený. Vyděsilo to především koho? Především to vyděsilo americkou vládu. Americká vláda se rozhodla, že nechá založit organizaci, která se o internet bude starat a že to nebude dělat teda jeden člověk, a že to bude dělat ten ICANN, nově založená organizace, a že ten ICANN začne řídit tu organizaci, kterou řídil John Postel, protože jednou nás vyděsil, už to nebudeme riskovat potom. Jo? A John Postel potom zemřel ještě týž rok po operaci na nějakou pooperační infekci. Taky o tom byly nějaký. No, prostě taková je historie. Druhý příklad je příklad z České republiky. A jde o asi první případ krádeže domény v České republice. Jehož aktéry byli lidé, které mám tu čest znát. A v zásadě šlo o dobu, kdy ještě neexistoval CZNIS. Bylo to v roce 1998, kdy myslím CZNIS vzniknul někdy na podzim nebo v zimě. A do té doby v českém internetu veškeré nastavování domény CZ prováděl jediný člověk, a to byl pan Jiří Horsák, z Vysoké školy chemicko-technologické. Proto si tak dobře pamatuju, že na vašich to byl první internet. To spolu prostě souvisí. No a došlo ke krádeži internetové domény tak, že prostě mu někdo, jeden z těch účastníků, poslal e-mail se sfalšovanou hlavičkou, prostě ho poslal za někoho jiného a požádal o změnu delegace domény jedný, jo. A jakmile proběhla změna delegace té domény a ten člověk věděl, na co se přijde, to se potom vrátí zpátky, tak zneužil toho, že měl přístup k záznamu té domény, přesměroval na sebe poštu té domény, což jde udělat pomocí systému DNS, a už naprosto právoplatně a bez falšování zažádal o změnu jiné domény, kterou tímto způsobem ukradl. Jo, byla to taková velká aféra, myslím, že na Lupě se tomu věnoval osobně Marek Antoš v článku s názvem Zloděj křičí, chyťte zloděje. Takže centrální moc je mocná, proto si na ní musíme dávat pozor. Ještě jedna technologická poznámka, pak už se dostaneme k těm jednotlivým opatřením a tak. Je nezbytně nutné si uvědomit, že technologie a konkrétní síť jsou dvě odlišné věci. Lidi mají tendenci to směšovat, často nevědí, jestli mají internet napsat s malým i nebo s velkým i. Jo, a to je v zásadě o tom, to čistě je. Internet s malým i je souhrn technologií. To znamená, je to technologie, kterou lze provozovat u vás v obýváku a v kuchyni úplně bez vztahu k okolnímu světu, než to internet s velkým i je jedna jediná síť, která má root servery všude na světě, provozují to ty Rhino.cc a podobně, která má systém domén, kde jsou tedy ty národní domény, ty generické domény, od konce letošního roku to budou i placené domény, úplně libovolný, můžete si zaregistrovat, jakou chcete toplého doménu, asi za 150 000 dolarů nebo takolik. Jo? A to je prostě internet s velkým i. Je strašně důležité si uvědomit, že jsou to dvě různé věci. To, o čem se tady dneska bavíme, je ohrožení internetu s velkým i. Zdravím místopředsedu Pirátské strany. Jsem velmi rád, že přišel. A prosím tedy nezaměňovat. Jsem rád, že přišel ještě předtím, než shrnu první blok. Bohužel projektor má moc krátký kabel a vůbec prostě technický problémy v hospodě. Východiska současného internetu, souhrn toho, kdo a jak umí ovlivnit internet. Když pominu zřejmé fyzikální ohrožení, jako je elektromagnetický útok, nějaký Armagedon a likvidaci kabelů a podobně, tak v zásadě to nebezpečí přichází ze tří míst. Jedno místo je směrování, to jsem říkal, nástrahy protokolu BGP. Druhé ohrožení je ze systému DNS a zvlášť tedy ze správce zóny, což je Department of Commerce americké vlády. Pozor, správce zóny je americká vláda. A potom další ohrožení vlastně vyplývá ze samotné podstaty
státní moci, to znamená, že stát si může vymyslet něco z toho, co za chvíli uvedu, a tím donutí hráče na internetu, aby konali nějakým způsobem, a tím nás baví svobody na internetu. Současná regulace v České republice, začínám druhý blok. Jakmile skončím celou tu prezentaci, tak začne chvíle pro diskuzi. Současná regulace v České republice, týkají se toho v zásadě hlavně dva zákony. Jedno je zákon o elektronických komunikacích z roku 2005, tuším. Zákon deklaruje, že se vztahuje na přenos a nikoliv na obsah. A já vám musím ocitovat jeho čtvrtý paragraf, protože aspoň většina z vás tady blízká svobodným, to vás bude bavit. Regulace je prováděna za účelem nahradit chybějící účinky hospodářské soutěže, vytvářet předpoklady pro řádné fungování hospodářské soutěže a pro ochranu uživatelů a dalších účastníků trhu do doby dosažení plně konkurenčního prostředí. Co myslíte, kdy se ten zákon zruší? Nikdy. Jo. Pokud bychom jaksi vzali jako Bernou Minci dikci tady tohoto paragrafu, tak samozřejmě nikdy, protože dokud bude regulace, nikdy nebude plně konkurenční prostředí. Myslím si, že stát sám přispívá k potlačování účinku hospodářské soutěže nejenom tou regulací, ale taky snahou o násilnou změnu postavení některých účastníků trhu, ale tak to je vedlejší. Poskytování telekomunikačních služeb je činnost volná. Když se zeptáte, můžu to dělat, můžu, tak každý to může dělat, že jo, má tam takovou tu klasickou živnost, jo, živnosti, činnosti neuvedené v paragrafu a tak dále. Prostě můžu dělat všechno, co není vázaný, koncesovaný a podobně. Ale OHA podléhá registrační povinnosti u ČTU. Jo? To znamená, abyste mohli ty veřejné telekomunikace, jak si veřejnosti nabízet telekomunikační služby, tak musíte nejdřív poslat výbezmlý v ČTU, ve kterém mu napíšete strašnou spoustu věcí. Já jsem si ty formuláře kdysi stahoval, říkal jsem si, tak co bude, kdyby moje firma byla taky poskytovatelem připojení k internetu, že jo, on tady okolo se vedl 10 dalších firm. A když jsem viděl ty formuláře, tak jsem si říkal, to mi není zapotřebí. Jo? Protože tam musíte udělat technický plán, musíte říct, kolik budete plánovat přípojek, zavázat se k tomu, že budete posílat nějaký šílený výkazy a podobné věci. A prostě říkal jsem, že to mi není zapotřebí, že to radši každou přípojku budu silně skrývat a tudíž nemůže jít o nějakou veřejnou službu. No a samozřejmě sebou nese tahle ta živnost dosti tučné výkaznictví, které se musí provádět podle zákonu o státní statistické službě. A to výkaznictví jde samozřejmě nejenom Českému statistickému úřadu, ale bohužel především Českému telekomunikačnímu úřadu, který, pokud mám dobré informace, mění formuláře častěji než každý rok. Druhý zákon, který se týká jaksi regulování internetu v českém prostředí, je zákon o některých službách informační společnosti. Schválně, když jste slyšeli poprvé ten název, věděli jste, o čem ten zákon je. Jako říká vám to, podle mě ten název neříká v zásadě nic, ale je to doplněk. Je to doplněk k tomu zákonu o elektronických komunikacích. Ten zákon se prostě vztahuje na obsah a nikoliv na poskytování těch telekomunikačních služeb. A často bývá prezentován jako ten hodný zákon, který nás zbavuje spamerů a spamů v naší poště. Nehledě k tomu, že spamů neubylo od té doby, tak prostě říct, že něco neexistuje nebo že je to špatně, asi není ten jediný způsob, jak se tomu dá zabránit. Zákon hlavně určuje, že poskytovatel služby je odpovědný za obsah. Ovšem, pokud sám přenos iniciuje, zvolí uživatele přenášené informace nebo zvolí nebo změní obsah přenášené informace. To se dá v zásadě přeložit tak, že ten, kdo má na internetu nějaký server a je tím pádem poskytovatelem toho obsahu, který tam vložil, jo, a posílá něco těm uživatelům, tak je za to odpovědný. Ovšem, ono to je těžký, že jo? Když si představíte ten svazek smluv, když jste třeba normální uživatel, který má tady nějaký free hosting, nebo máte placený hosting, tak máte prostě svoje data v nějakém virtuálním úložišti na serveru, který patří jedné firmě. Jo? Nebo dobře, ten virtuál patří jedné firmě, která ho má pronajatý jako virtuál u jiné firmy. A celý je to ještě v prostorách třetí firmy,
která si od čtvrtý firmy kupuje připojení k internetu. Že? A furt je to jako na jednom místě, jo? A furt tam je ten, někde ten poskytovatel. Takže tady asi bývá problém s nějakým dokazováním. Každopádně je aspoň dobře, že ten zákon jasně deklaruje, že v případě uživatelských dat, znamená v případě dat, které jako přenášíte, které jako poskytujete, ale nejsou vaše, jo? Nahráli tam prostě někdo jiný, tak jak si musíte, jste za ně odpovědní jenom, když vzhledem k okolnostem a povaze vaší činnosti musíte vědět, že jde o nějaký nelegální data a takovéhle věci, anebo že jste se o tom prokazatelně dozvěděli. A zákon přímo říká, že nemáte povinnost to aktivně vyhledávat. Jo, to znamená takový to poškozování, občas se to vidět na těch senorech některých poskytovatelů připojení ve stylu, já nevím, vy hostujete, ulož to a tam je várec a vy jste špatní a je tam dětský porno a takže za to můžete vy, jo, tak je samozřejmě mimo tu regulaci. Takže to jsou ty dva zákony, které to dneska poskytují. Mimochodem byla tady vyhláška, která říkala v souladu s evropskou směrnicí, že každý poskytovatel telekomunikačních služeb musí o jejich využívání jaksi archivovat informace po dobu aspoň 6 měsíců. A policie strašně ráda využívala ty vyhlášky a pořád se ptala, že v rámci vyšetřování potřebuje prostě součinnost a informaci o tom, kdo měl by jako IP adresu a podobně. Tohle to zrušil ústavní soud na konci minulého roku, někde v listopadu tuším. V březnu. No, tak vidíte. Mimo čas a prostor jsem. Každopádně teď zbývá samozřejmě trestní zákon o policii a podobně. Takže policie ty požadavky posílá dál, ale posílá jich údajně, aspoň co vím, poskytovatelům připojení, tak jich posílá méně než polovinu původního objemu. Takže si dokážete představit, co tehdy mohla odůvodnit, jakože skutečně potřebuje. No. Pak tady máme v rámci současné regulace ještě jeden slide. Já jsem ho nazval vlády z CZ Nic. CZ Nic, jak jsem říkal, je ček, ten TLD, to znamená TLD správce pro doménu CZ. Je to prostě organizace, formálně zájmové sdružení právnických osob, které sdružuje firmy, které registrují domény. Jo? A ty mají tady tu organizaci, která to prostě zanáší do toho hlavního registru, do toho DNS záznamu pro doménu CZ. Jak jsem říkal, CZ vzniknul v tom roce 1998, vlastně brzo po tom, co vzniknul ICANN. Ovšem CZ nic někam kráčí. On stanovuje pro ty svoje členy poplatky za domény, a evidentně má výrazně nižší provozní výdaje, než by potřeboval, takže hromadí peníze. Ale on dělá i jiné věci. On dělá třeba to, že před dvěma roky zhruba, nebo před rokem a půl, zavřel s ministerstvem vnitra smlouvu, nebo dohodu, o tom, že od ledna 2011 se bude podílet na řešení bezpečnostních incidentů v České republice a vytvořil tzv. CSIRT tým. CSIRT je zkrátka za Computer Security Incident Response Team. Tak když jsem to viděl, jak jsem si říkal, dobrý, no tak budou dělat bezpečnost, třeba budou tady testovat, já nevím, jestli DNS SEC je opravdu SEC, a já nevím, jestli SS v BSDčku prostě není děravý nebo něco. Dobře, tohle to nedělají. Když jsem se díval naposledy na to, co dělají, tak jsem zjistil, že CSIRT.cz je akreditovaným členem Evropské sítě bezpečnostních týmů a prosím pěkně absolvoval první společné cvičení EU a USA v oblasti počítačové bezpečnosti Cyber Atlantic 2011, které se konalo v Bruselu. Takže se zdá, že nejde ani o nějakou vědeckou nebo výzkumnou činnost. Spíš se teda zdá z toho, že šlo o první společné cvičení EU a USA, tak že musí o nějakou aktivitu NATO nebo vojenskou aktivitu mezi EU a USA. Každopádně se zde nabízí otázka, jestli tohle to není prvním krokem k tomu, ta dohoda s ministerstvem vnitra, tahle ta ruská spolupráce, jestli tohle to není první krok k tomu, aby se CZ Nic v budoucnosti stal součástí státní správy. Jo? A to je prostě otázka, která je otevřená. Já nevidím do hlavy lidem, kteří jsou vedoucí představitelé CZ Nicu, ale začínám se obávat toho, že ze zájmového sdružení
poskytovatelů připojení k internetu se brzo stane další ministerstvo informatiky nebo něco podobného. Začínáme třetí blok, ten bude zajímat určitě spoustu lidí, pokusy o další regulaci, nejdřív ty uváděné důvody. Bezpečnost státu úplně typicky, viděli jste, všichni nám to předhazovali mass media, útok na Estonsko před, já nevím, 5 lety, nebo kdy to bylo, zlotřilí Rusové se spojili proti Estoncům a ze všech míst na světě zaútočili, to je prostě cyberválka a tomu se musí zabránit, protože Estonci údajně svrhli sochu Lenina na nějakém náměstí, něco takového to bylo. Pak jsme tady měli, že jo, ty aktivity okolo Wikileaks a pirátských stran, pokud se nepletu, a blokováním firem, jako byl Mastercard nebo PayPal. Když nevím, jestli to byl PayPal, byl následně, byl to PayPal, dobře. Visa, tak no, tak prostě dobře. Takže bezpečnost státu, to je první téma uváděný jako důvod pro regulaci internetu. Další důvod, který byl zjevně vidět při té nové loterijního zákona, je zajišťování nového výběru. Další důvod, nebo důvody, které jsou uváděny, je potírání kriminality. To se týká i těch dalších dvou témat, které tady budu mít. To znamená akta SOPA PIPA. Konkrétně ochrana duševního vlastnictví. Mám to tady v uvozovkách, tak to nemůžete vidět. Proti výrobě a distribuci drog, proti potírání dětské pornografie, obchodování s lidmi a podobně. A v neposlední řadě ochrana spotřebitele. Ten double talk státní, nebo těch institucí státních a evropských mě opravdu někdy skoro překvapuje, protože když budete spotřebitele chránit tím, že mu třeba zakážete konzumovat něco, co by konzumovat chtěl, tak je otázka, jestli jde pořád jenom o ochranu. Ochrana spotřebitele úplně typicky v obchodním zákoníku, už je to tam několik let povinnost zveřejňovat na stránkách údaje o provozovateli nebo regulace smluvních podmínek u internetových obchodů. V létě, tuším, že to bylo někdy v červnu, pan poslanec Farský předložil v poslanecké sněmovně návrh, tedy pozměňovací návrh k novele loterijního zákona. A ten pozměňovací návrh byl podán tak, že mimo jiné měnil ten zákon o některých službách informační společnosti. To znamená ten zákon o obsahu komunikace. Měl tam vložit paragraf 2a, který měl znít. Provozovatelé elektronických prostředků jsou povinni zajišťovat nemožnost připojení uživatelů ke stránkám elektronických prostředků, nabízejícím či umožňujícím účast na loteriích či jiných podobných hrách provozovatelů, kteří k tomu nemají povolení, vydané podle zvláštního právního předpisu, obsahujícím reklamu na takové služby či činnosti, nebo takové činnosti propagujícím či podporujícím. Bylo to dlouhý, těžko po vás chtít, abyste si to v hlavě srovnali, protože to nevidíte napsaný, ale v zásadě to říká, že každý, kdo poskytuje připojení k nějakému komunikačnímu prostředku, třeba k tomu internetu, tak musí zajistit, aby ty uživatelé, kteří to používají, tak aby z toho nikdy nepřijali v jakýkoliv formě reklamu na nepovolenou hru, jo, a loterii, aby ji tam nemohli provozovat. A ani si nemohli tam přečíst nic, co je propaguje nebo obhajuje. Ty nepovolené hry. Jo? Co to znamená? Kdybyste byli poskytovatel připojení k internetu, co to pro vás znamená? To znamená to určitě filtrovat obsah. To znamená dívat se na maily, dívat se na stahované webové stránky, to ještě to jednodušší. To jsou ty texty, jo? Tam se podíváte, je tam odkaz. Bůh je to na mým seznamu, který tady pracně vyrábím, že jo? Zahraničních loterií. If jo, no tak uživateli pošleme mail. Hele, měl si dostat mail, ale mail bohužel byl v rozporu s paragrafem 2a, takže pokud si ho chceš přečíst, tak my ti ho tady za 100 korun začerníme, aby si náhodou tu informaci nedostal a ten zbytek si už můžeš přečíst, jo. Ale to je pořád to nejjednodušší, že jo. Co je na internetu častý, že jo. Častý jsou tam reklamy, které nejsou jenom v textu. Jo, je to nějaký banner, něco tam bliká, ten text je v grafice, nebo je to třeba videozáznam, kde hezká slečna povídá, vyhrála se 1 000 000 v pokru, že jo, když to zvládnu já, ty vyhraješ 10, jo.
a navštiv mě tady na www něco, všechno je to v grafice, všechno se to hejbe, to znamená, musíte dělat analýzu signálů, musíte analyzovat obrázky, dělat OCR, že jo, převádět, hledat text obrázku, interpretovat ho, interpretovat zvukový signál, videosignál, jo, extrahovat z toho informaci, tak daleko věda není. Já dělám doktorský studium, já dělám extrakci informací, jo, z textů. A i to je potíž, jo, a extrahovat informace z toho byla ještě větší potíž. Prostě by to znamenalo něco, co ten poskytovatel nemůže splnit. Na druhou stranu si dokážu představit, že kdyby ten přílepek prošel, tak jako velký spasitel přijde asi ministr financí, kde se to týká jeho rezortu, že jo, ta legislativa. No a co by řekl? Já vím, že to nemůžete splnit, přece nezničíme internet, že jo. Nevypneme internet kvůli tomu, že tady prostě prošel pozměňovací návrh pana poslance Farského, tak já vám budu tak hodnej, já vám tady udělám vyhlášku, ve který vám řeknu, že jste tu povinnost splnili, když něco. A co to něco může být? To něco může být nějaký blacklist, to znamená, uživatel bude dotazovat nějakou stránku, že jo, teď se to bude muset podívat na blacklist, podívá se to na blacklist, není to na blacklistu, poskytneme uživateli, je to na blacklistu, zobrazíme mu něco, kalousek ty, to nesmíš vidět. A nebo v horším případě by to mohlo být předřazení hardwaru státního z ministerstva financí, který by sám zajišťoval tu filtraci. To znamená, co odfiltruje on, to je v pořádku, to mělo být vyfiltrováno. A co odfiltruje, no tak to je v pořádku, to nemělo být vyfiltrováno a ISP svou povinnost splnil. Dokonce tak ani nemusel činit, že jo, je to jenom nabídka. Může splnit povinnost tímto způsobem. Pokud ovšem všechny ostatní způsoby jsou nemožný, no tak by ISP tuto povinnost asi museli plnit, protože jinak by za chvíli přišel první případ, druhý případ, první pokuta, druhá pokuta, exekuce vám pro, že jo, prostě konec. Jo? Tak. Takže to je ten přílepek, pokus o státní cenzuru tím přílepkem poslance Farského. Naštěstí se Pirátům i nám podařilo zdvihnout nějakou vlnu odporu, takže projednávání toho zákona sledovalo opravdu docela dost lidí a ti, kteří ho původně podporovali, tady tuhletu variantu, tak to svoji podporu stáhli, protože zjistili, že by prostě utrželi politickou ztrátu. Další pokus o regulaci, to je poměrně pokročilý pokus o regulaci, se jmenuje ACTA. Ještě jednou zmíním Pirátskou stranu. Velmi děkuji, že Lupa a zároveň Pirátská strana udělali analýzu této mezinárodní smlouvy. ACTA, plný název Anti-Counterfeiting Trade Agreement, to znamená obchodní dohoda proti padělání, má být mezinárodní smlouva úplně mimo existující struktury, jako je Světová obchodní organizace a podobně. Mimochodem, Světová obchodní organizace už podobnou dohodu má, která se jmenuje TRIPS a která ovšem není tak šílená, jako je ACTA. Už byla ratifikovaná Radou EU na nějakým úplně nesouvisejícím setkání, už mě se týkalo. Rybolovu se týkalo, že jo? No, rybáři a zemědělci, výborně. A když jsem se díval do české verze toho dokumentu na Eurlexu, tak tam píšou, že se předpokládá, že bude uzavřena a ratifikována jak na evropské úrovni, tak pro jistotu i na úrovni národních států, protože si jsou vědomi, že ACTA výrazně překračuje ty sdílené pravomoci. Já teď nevím, jak to v EU, jak to měl Brežněv. Jedna byla omezená suverenita, druhý byla sdílená. Omezená byla Brežněvova, že a sdílená je evropská. Jaký jsou ty nejproblematičtější části té dohody? Tak ty nejproblematičtější části jsou v zásadě v tom, že ta dohoda přímo definuje, že když se někde něco najde, tak se automaticky má za to, že vznikla škoda v tom objemu, jako kdyby si to ten uživatel jinak koupil. Jo?
To znamená, vůbec se neuvažuje možnost, že by tu licenci získal, nebo by se rozhodne získat jiným způsobem. Jo? Takže ta fikce škody, jak se konec konců uplatňuje dneska u našich soudů, tak by byla přímo v té dohodě. Říká, že dobrou praxí jsou ty hraniční kontroly obsahu, ale on neříká, že to je dobrá praxe. Ona v zásadě říká, že se od nich může upustit v případě, že cestuje člověk jako nekomerčně, jako turista a nepřeváží skoro nic, tak ho nemusíte zkontrolovat. Jo. Ale jinak prostě notebook odevřít a disk projet a MP3 player projet a tak dál. A kde vaše data skončí, to ví Bůh. No to je druhá samozřejmě věc, že tím ty celní orgány získají pravomoci a je otázka, jak je využijí nebo zneužijí. Další věc, která je problém, nebo já považuji za problém, a vlastně problém svobodných taky, je zákaz obcházení DDM. DDM, jestli nevíte, co je, DDM je Digital Rights Management a jsou to systémy na ochranu nosičů, který na sobě mají hudbu, filmy, software a podobně. Jsou to prostě takovýhle digitální metody, jak to ochránit proti kopírování. Jo, úplně typicky, když třeba máte nějakou hru nebo software na nějakém chráněném nosiči, tak to, ten nosič má nějakou vlastnost, kterou neuděláte na běžný vypalovačce. Jo? Já nevím, že tam má třeba nějakou větší než obvyklou díru. Jo, že tam prostě že to musí vypálit nějakým lepším zařízením. Takže tohle to ta akta taky zakazuje. Jak říkám, akta je aktuální hrozba kvůli tomu, že už byla schválena Radou Evropy a já si teďka nejsem jistý, je tady nějaký expert na evropské právo, Martin, ne? Byla to Radou EU, teda ne Evropskou radou, ale Radou EU a Rada Evropy je ještě jiná instituce, já vím, děkuju. Mě zajímá, jak je to teďka s těma mezinárodníma smlouvama, protože tím, že jsme si vstoupili do EU, tak už si nemůžeme dělat, že je Lisabonská smlouva, nemůžeme si dělat mezinárodní smlouvy, dělá je za nás EU, je to tak? No a jak se ratifikují? Ratifikují se potom všude, anebo jenom v Evropském parlamentu? Právě ta akta bude ratifikovaná, ty ratifikuje poslední členská země. Já vím, ale já... Oni správně nejsou jistý, jestli to můžou dělat co my. Já si právě nejsem jistý, jestli to není jenom naše balabuti. Protože je to tam jenom v důvodové zprávě. Jenom v důvodové zprávě. Pan Klenk totiž dal k Evropskému soudnímu dvoru. A ten už rozhod. Takže až rozhodne prostě se může. Takže ta stížnost může přijít až ve chvíli, kdy to bude zvolání. No, ale takže vlastně se rovním ho stejně vždycky rozhoduje. Eurofil mě nic než Evropská komise, takže to je... To ještě ne? Dobře. Ne, není úplně pravda, ale... To, každopádně, já si myslím, že to bude relativně ještě, když to schválí tomu šanci. Dobře, tak doufám, že neskončíme jako u Lisabonské smlouvy. Kdy budeme tvrdit, ratifikovali si to jenom ve Štrasburku a v Bruselu, tak to pro nás neplatí a Rychetský řekne, ale platí. Uvidíme. Dobře, pojďme teda k dalšímu tématu. To jsou dva zákony ve Spojených státech amerických. Někdo by si mohl říct, proč se ten zvláda zabývá nějakým USA, že jsme v České republice a v Evropské unii. Je to někde pryč. No, zvláda se zabývá USA právě kvůli tomu, že USA řídí internet, když tak řekneme, jo. Department of Commerce spravuje root zónu, jo. ICANN je součástí amerického práva, je to neziskovka a má dohodu s vládou USA. Prostě USA jsou hlavním hráčem na poli internetu. Jiná vláda do toho nemá co kecat, ale americká jo. Tak první je SOPA, neboli Stop Online Piracy Act, HR 3261, HR znamená, že to je House of Representatives, neboli sněmovna reprezentantů, to znamená zákon vzniknul v dolní komoře. A s tím souvisí druhý zákon, který vzniknul Senátu, Preventing Real Online Threats to Economic Creativity and of Intellectual Property Act 2011, senátní tisk 968, samozřejmě amerického senátu. A jde v zásadě o dva zákony, které jsou relativně na spadnutí a kterých je v Americe docela velká debata.
zrovna třeba ta sopa půjde do Senátu už ještě v lednu, tuším 26. nějak tak, 28. máme ref. A teď o čem to je? Je to o tom, že SOPA umožní americkým soudům zakazovat americkým subjektům spolupracovat s těmi zahraničními subjekty, které bude podezírat z porušování práv k něčemu americkému, že jo? Třeba toho duševního vlastnictví domněného. Což je potíž, protože pokud ty americký soudy budou moct přikazovat americkým subjektům, co mají dělat vůči třetím stranám všude na světě, tak se velmi rychle můžeme dočkat toho, že americké soudy začnou zjišťovat, ha, tamhle na té doméně se vysílá nějaký filmy, tam jsou, snad naposledy, jak to tam máte, pirátskéfilmy.cz? Děkuji. Jo. Že se tam vysílají pirátské filmy a v rudzóně, kterou spravuje Department of Commerce USA, přibude záznam www.pirátskéfilmy.cz a nějaká adresa třeba 192.168.1.1, prostě nějaká nedotovatelná. Naše zóna má smůlu a kdo si napíše www.pirátskéfilmy.cz, enter, tak mu to řekne, sorry, jako není server, prostě, anebo mu to ukáže nějaký místní. Hey, this domain was seized due to copyright infringement. A vtipný je, že tam dávají Google Analytics, aby zaznamenali IP adresy. Jo, ano. Takže tím se víc vyjasňuje pozice Google v rámci amerických služeb. Ale jinak, tam zrovna Google a největší hráči na IT trhu s výjimkou Microsoftu si zaplatili třeba celostránkový inzerát ve vlastní žurnálu, aby... Proti SOPA. No jasně. Tam je jako brutální souboj několika velmi mocných lobby. Ano, chci říct, jak to tam teďka dopadá. To, co jsem mu říkal před chvílí, kdo to nepochopil, v zásadě to znamená, že americký soud může rozhodnout o tom, že nebude fungovat nějaká adresa třeba úplně v jiný zemi. Jo? Že zjistí, že tamhle piráti provozují pirátské firmy CZ, soud americký se rozhodne, tam se to nelíbí a řekne ICANNu, vy jste v americký jurisdikci, nebo americkému Department of Commerce, taky může soud říct, koukejte zajistit, aby jim to nefungovalo. Máte to v moci, tak to udělejte. Podobně jako naši soudy říkají CZNICu, co má dělat v případě, že soudy řeší spory. CZNIC, pokud to má v moci, tak samozřejmě ten soud taky poslechne. Dokonce to má takový hezký tabulce, tohle umíme, tohle neumíme a tak. V každém případě jde o likvidační předpisy pro typicky americké služby, které jsou jaksi motorem té IT americké ekonomiky. Jo? To jsou služby jako je Google, nebo YouTube, nebo Vimeo, nebo prostě tady tyhle ty služby, kam uživatelé dávají svůj obsah a ten provozovatel není technicky nebo lidsky schopen ten obsah zkontrolovat dřív, než ho poskytuje dalším uživatelům. A nebo kdyby to dělal, tak tam nastane takový zdržení, že všechny ostatní služby budou konkurenceschopnější. Jinými slovy, včera jsme měli, že jo, demonstraci na Naklárově, proti schvalování SM a proti posílání peněz do MMF. Přišel jsem domů, že jo, co udělám jako první, stáhnu z kamery, rychle to postříhám, hodím tam nějaký titulek, šup s tím na YouTube, hlavně, aby to tam hned bylo. Pokud bude SOPA, tak to ten YouTube nebude moc pustit, protože co kdybych mu tam zrovna poslal něco, co někdo v USA, že jo, řekne, hele, to je moje. Jo, a oni k tomu nemají licenci. Jo? Aby se ten YouTube nedostal do problému, že jo, tak to bude muset podle toho zákona aktivně vyhledávat, bude muset tím způsobem spolupracovat. Takže proto ty velký poskytovatelé v USA brojí proti této nové legislativě. No, závěr, možnosti obrany proti těm jednotlivým hrozbám. Tak první hrozba je zásah de facto do systému DNS. Možná obrana je využívání nějakých vlastních rudzón, protože ta rudzóna de facto neobsahuje, nebo neměla by obsahovat nic jiného, než delegace na jednotlivý servery, které poskytují ty jednotlivý top level domény. A těch je omezený počet a docela malej. Jo? Vemte si, kolik je zemí na světě, plus některý navíc ty generický, zatím je docela malej. Ta situace se bohužel změní. Za chvíli to nebude možný.
protože že jo, ICANN se zavázal, že ještě v roce 2012 umožní, to už jsem tady zmiňoval, to jste tady nebyl vy, umožní registraci těch custom domén asi za těch 150 tisíc dolarů plus, já nevím, pár dolarů roční udržovací poplatek, takže najednou bude strašně moc to plevo domén a už nebude možný možná tahleta obrana, jo? Nebo nebudou fungovat ty nový domén u toho, kdo se brání. Otázka, že jak se to rozšíří, jestli to bude nějaká otázka firemní prestiže? No určitě to bude otázka firemní prestiže, ale já si myslím, že těch domén může být v dohledné době během roku řádově tak nevím, 2000, jo? No ale stejně, i pár adresa je pořád jenom číslo. Já vím, takže... a o tom jsme se tady bavili na začátku. Zničí se DNS, internet funguje dál, ale nefunguje, nefunguje normální uživateli. No, to není taky úplně pravda. No ne, tak cache, dobře ještě. No a nejvíc záleží na ISPčkách, jaký použijou, že použijou jako standard. Přesně, může tam snadno nastat, že prostě ten blacklist z Ameriky normálně budou nahrazovat ISPčka z Čech prostě nějakým svým alternativním DNS systém. Jo, jako je to možný, jo, ale to záleží na tom, aby to dělali. Jo? Tak bude potom poptávka, zrovna to je celý prostředí. Dobře, potom tady máme to druhé ohrožení, a to je proti případným posazení filtrování obsahu u ISP. Tam proti tomu obrana asi není jiná, než v případě, že by něco takového, k něčemu takovému došlo, tak než zakládat prostě osoby typu sdružení. Jo, prostě někoho, kdo nekomerčně poskytuje internet, ale jako mě to děsí, aby to vždycky nekončilo jako CZ Free a podobně. Podle mě to přes proxy normálně bude. Jako ten farskýho přílepek by prostě proxy sundalo a tím pádem by vlastně nikdy nebyli schopný ty. No a jaká proxy? No, hodně to byl silný proxy, by to musela být za první. Jo, to je pravda, že to je právě průsob těch globálních dohod. No, tak. Ale jinak, kdyby to jako Česká republika jednostranně zavedla, tak to problém nějaký... No jasně, kdyby to zavedla jednostranně, tak to uživatelé můžou obcházet tím, že budou používat proxy venku. No, otázka je, jestli by se potom nedostali zase do nějakého podobného problému při přestupu k těm stránkám zvenku. No, a hlavně, že se to dá dobře filtrovat jako nestandardní uživatelský chování. Ano. Stejně jako toto postel nebo Tor, tak největší slabiny těchto systému jsou, že se dá objevit jako, že se dá vyvětovat ten uživatel. No a potom je tady ještě jedno ohrožení, které vnímám, ale nevím, co z něj může být. A to je ta možnost, že CZ-nic se stane jednou součástí státní správy. Jo, nechápu důvody, které CZ-nic vedly k tomu, že z účelového sdružení těch registrátorů najednou dělá služby pro stát. Nechápu vůbec tu motivaci. Jo? Leda, že by nějaký poskytovatelé, který tam mají prostě víc subjektů, který tam mají prostě větší hlas, takže by z toho měli nějakou provizi na druhé straně. Já nevím, že by třeba vyhrávali výběrové řízení na GIFS, jo? GIFS je, jak se to říká, komunikační infrastruktura veřejné správy. Jo, ale jinak tam nevidím tu motivaci. No a ten závěr úplnej, ať vás tady nenudím moc dlouho, postoj svobodných a co říká program. Tak my máme v politickém programu dvě přílohy. Příloha číslo jedna se jmenuje Svobodný trh informací, mimochodem příloha číslo dvě je ta Evropská dohoda. A Svobodný trh informací mimo jiné říká, že chceme internet jako svobodné médium. Odmítáme omezování svobody projevu, to znamená včetně filtrování obsahu ze strany státu. A technická omezení, ještě na konci se vrhnu možná k našemu rozdílu ve vnímání toho filtrování, případně cenzury. Odmítáme ochranu duševního vlastnictví z pozice státní moci. Každý si může chránit svá díla, jak chce. Jo, ať si každý vyrobí svoje DDoM, není v tom problém, ale musí očekávat, že mu to někdo prolomí. Nikomu nemůžeme bránit v tom, aby něco se snažil prolomit. Jo, každý si může chránit přístup ke svým dílům soukromoprávním smluvním vztahem. To znamená, když někomu poskytne dílo, tak mu může do smlouvy napsat, hele, dobře, ty ho nebudeš šířit, a když ho budeš šířit, tak svýho jaksi partnera smluvního zavážeš stejně, jako jsem zavázal já tebe.
Ale potom to neznamená, že stát bude provozovat nějakou, že bude financovat nějaký kolektivní správce, neznamená to, že bude provozovat nějaký systém, který by to sám měl řešit, ale znamená to, že když ten tvůrce se bude chtít domáhat svých práv, tak se bude domáhat splnění smluvní povinnosti u první strany, soukromoprávní cestou, jo, a ponese za to svoje náklady samozřejmě a rizika. Právem každého je chránit si svoje soukromí. Nikdo nesmí být postihován za šifrování, nesouhlas s kriminalizací hackovacích nástrojů, jsme proti plošnému podovávání údajů občanem státem, no a samozřejmě jsme proti výpalnému, že? Proti výpalnému, proti poplatkům z nosičů a zařízení, protože je to skrytá daň. Je to skrytá daň z konkrétního druhu výrobku. Úplně ten závěr, když tady teda máme zástupce od Pirátů, když sněmovna projednávala ten přílepek poslance Farského, tak vy jste vydali prohlášení a my jsme vydali prohlášení. A ta prohlášení rozhodně nebyla identická, ani kdyby je člověk přepsal do nějakého jednotného jazyka. Chci tím říct, že měl jsem pocit, že Piráti jsou proti jakýkoliv cenzuře. Byť by dělal T-Mobile, nebo Casablanca, nebo kdokoliv jiný, nebo by poskytoval jenom neúplný připojení k internetu. Jo? My vycházíme z toho, že kdo něco vlastní, ten nad tím má mít moc. To je součást vlastnictví, vlastně je to i římská definice vlastnictví, obsahuje to právo zničit věc, používat věc a tak dále, tam takový výčet hezky, co s tou věcí člověk může dělat. A my si myslíme, že každý může se svým dělat, co chce. To znamená, já, když budu poskytovat připojení k internetu, tak je to úplně to samé, jako když ho budu poskytovat svým dětem, nebo svojí manželce, nebo kamarádovi, tak je na mě, jaký to připojení bude, jak bude rychlý, co bude obsahovat, jestli bude přerušovaný, nebude přerušovaný, jestli tam doprostřed dám nějaký blacklist, nebo co tam dám. Ale samozřejmě záleží taky na té dohodě, kterou učiním s tím druhým člověkem. Když tam dám ten blacklist, bude mi chtít asi platit méně, nebo bude mít k někomu jinému, že? Ale co si počít situace, kdy je třeba telefonní připojení, technický monopol, jsou tam obrovský vstupní náklady na trh, na vybudování sítě. Jsou tady tři firmy, které mají minimálně napsanou kartelovou dohodu. Tak potom prostě já nemůžu, že odejít od T-Mobile nebo Vodafone, protože centrum je internet. Ale tak jakým způsobem zbránit proti tomu, aby jenom to, co vy nechcete, to znamená státní cenzuru, aby nenahradila cenzura soukromá. No je to strašně jednoduchý, že jo? Je to jednoduchý v tom, že my nechceme, aby ČTU de facto prodával licence. Jo, aby omezoval počet operátorů. ČTU nebo stát se rozhodl jednou, že tady bude mít tři operátory. V Británii jich je 6, v Americe jich je mnohem víc.